Ahoj, vítám vás u dnešního tradičního úterního videa, kdy jsem si pro vás i dneska připravil dle mého další rozhodně zajímavou novinku z oblasti právě jednotlivých kryptoměn. Konkrétně bych se chtěl dneska více rozmluvit o tom, co v současnosti probíhá a co se připravuje na kryptoměně Engine Coin, která v minulých týdnech parádně nabrala na ceně. Právě téma dnešního videa je pak rozhodně jedním z hlavních katalyzátorů právě tohohle růstu. No a co bych tedy chtěl řešit? Každopádně se jedná zejména o opravdu aktuální novinku zvanou JumpNet, která vypadá jako velice zajímavé řešení škálovatelnosti a poplatků právě na blockchainu Ethereum v kontextu se službami Engineu. A tedy alespoň v některých případech by mohla řešit právě škálovatelnost Ethereum a problémy s vysokými poplatky. Mimo to bych však chtěl na konci videa říct i pár slov o další věci, která se na Engineu připravuje, a to o takzvaném Efinity. To vyjde ještě v letošním roce a bude se jednat o vlastní blockchain zaměřený na nezastupitelné tokeny. No a pokud se trend v této oblasti nezmění, mám osobně od Efinity společně s JumpNetem dost velká očekávání. Pojďme ale začít právě JumpNetem, který byl spuštěn dnes okolo poledne našeho času. Ten v Engineu nebo Team Engineu ho popisuje jako vysokorychlostní síť s mostem na Ethereum, která umožní instantní a hlavně úplně bezpoplatkové on-chain transakce Engine Coinu a ERC-1155 tokenů. Tento standard tokenů pak vytvořil sám CTO Engineu a je uspůsoben i pro právě nezastupitelné tokeny ve formě například herních předmětů, na které právě z velké části Engine cílí. Teď ale trošičku podrobněji k tomu, co to vlastně JumpNet je. JumpNet byl dneska vydán ve formě takzvaného MVP, tedy Minimum Viable Product, což znamená něco jako produkt, který obsahuje veškeré základní náležitosti k tomu, aby byl životaschopný. Jedná se pak o soukromou verzi blockchainu Ethereum, která využívá Proof of Authority mechanismus konsenzu, díky čemuž umožňuje právě instantní a bezpečné on-chain transakce, při kterých nemusíte platit žádný gas a jsou tedy plně bez poplatků. V první fázi, která byla dnes spuštěná, potom umožní přesun Engine Coinů a ERC-1155 tokenů z Ethereum právě na tento JumpNet. Na tom budete moci dále provádět s těmito tokeny transakce, hrazit třeba nové NFTs a i je dále mezi sebou obchodovat. No a to všechno tedy úplně kompletně bez poplatků. Bez poplatků pak budou samozřejmě také další věci na tomto blockchainu novém, kdy Engine konkrétně zmiňuje třeba například distribuci tokenů pomocí QR kódů a automatickou distribuci tokenů z dané decentralizované aplikace či konkrétní hry. Novinka se pak bude dotýkat, jak tady vidíte, vlastně víceméně nebo úplně všech jejich produktů, které začnou právě využívat JumpNetu místo blockchainu Ethereum původního. Konkrétně se tedy jedná o samotnou platformu Engine Platform, kde budete moci instantně razit nové NFTs, Engine Beam a tokeny, které po skenu QR kódu okamžitě přistanou ve vaší peněžence, instantních převodů s využitím Engine Wallet a obchodů na tržišti Engine Marketplace, které budou vyrovnávány v reálném čase. Slíbeno máme ale taky to, že se zatím jedná právě jenom to MVP, tedy úplně o první původní verzi. A tak vývojáři počítají s tím, že budou v budoucnu přidávat další a další důležité nástroje a vylepšení. A dočkat bychom se mohli i interoperability rozšířené na další projekty a ještě k tomu mnoho dalšího. Komunitu pak vyzývají právě k tomu, aby jim právě na současnou verzi JumpNetu dala nějaký feedback a ozvala se se všemi vylepšeními, o které by stála. Proto pokud jste fanoušci Engine Coinu nebo některých her, které na něm běží, tak určitě doporučuji se tady z toho účastnit a nějaký feedback Engineu dodat. S ním pak souvisí právě i budoucí spuštění zmíněného Efinity, kterého bychom se měli dočkat ještě v letošním roce. Právě společně s JumpNetem pak mají v Engine Coinu od této novinky opravdu velké plány, kdy tyto dvě novinky by měly způsobit to, že se Engine stane opravdu zajímavým multichain ekosystémem pro nezastupitelné tokeny, ale vlastně i pro tokeny jiné. Proto dnes řeknu právě i pár slov, jako jsem sliboval na začátku videa, k tomu Efinity, ke kterému se pak počítám ještě vrátím v dobu, až to bude úplně aktuální, protože zatím úplně spoustu informací upřímně nemáme. Pokud byste pak chtěli nastudovat celkově k této situaci na Engineu a jeho plánům něco víc ještě, tak určitě doporučuji mrknout na tento článek, který vidíte na videu a který najdete přímo na oficiálním blogu Engine Coinu.
Více se tam totiž rozepsali právě o tom, jaká bude budoucnost engineu s oběma těmito vychytávkami novými. Co ale tedy FEfinity přinese? Ve zkratce se jedná o nový samostatný blockchain, který je vytvořený přímo pro NFTs, tedy nezastupitelné tokeny, a bude dalším blockchainem, který bude právě propojen dvoustranným mostem v ekosystému Ethera, Jumpnetu a Efinity. V budoucnu pak dokonce možná i projektů třetích stran, pokud se všechno povede a budou moct ve vývoji pokračovat. Právě Efinity by pak mělo zajistit tuto podporu pro další blockchainy třetích stran a další coiny třetích stran. A cílí u něj tedy na to, aby přidalo podporu ze všech existujících blockchainových sítí, ale uvádí i to, že by chtěli podporu automaticky přidávat i pro blockchainy teprve budoucí, které teprve vzniknou. Projekt je tak vytvořen za účelem toho, aby s jeho využitím úplně každá peněženka, směnárna či jiná platforma byla schopna adopce různých blockchainů a umožnila právě vývojářům a uživatelům tvorbu tokenů na úplně různých chainech. No a to všechno při minimálních nákladech na gas, což je úplně něco jiného, než na co jsme na současných platformových coinech zvyklí zatím. Věříte, že výrazně ulehčí právě práci s nezastupitelnými tokeny a že se stanou vyhledávaným řešením interoperability a sníží bariéry pro vstup nových uživatelů do světa NFTs, ale i do světa kryptoměn obecně. Prozatím však tým uvedl, že se nemůže právě ještě více rozmluvit o technické specifikaci a tak se i na to budeme muset ještě počkat. Určitě mi ale přijde zajímavé o něčem takovém vůbec vědět, protože engine cílí na dvě obrovsky diskutované věci, a to v první řadě vysoké náklady na poplatky a poté taky obecně na svět decentralizovaných financí. Osobně pak navíc právě herní průmysl vidím jako oblast, ve které NFTs doopravdy dávají smysl. Musím ale tedy uznat, že blížící se novinky od engineu zní na první poslech bez technické specifikace, možná až moc lákavé. No a to navíc v dobu, co jejich spuštění ve funkčních verzích má přijít opravdu dost brzy, tedy v nějaká finální verze, která bude fungovat s Jumpnetem i Efinity ještě v letošním roce. Proto si upřímně netroufnu tvrdit, zda-li se jim to doopravdy povede, ale určitě můžu doporučit engine v současnosti sledovat i právě třeba v kontextu s NFT tokeny a třeba si schválně zkusit nějakou z her s využitím Jumpnetu zahrát právě. S tím bych se jinak pro dnešek rozloučil. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr a já se budu těšit u videa dalšího. Hned zítra bych vás pak chtěl pozvat ke sledování prvního produktového videa na Binance, kdybych chtěl v nejbližších týdnech prakticky rozebrat veškeré tyto produkty, které Binance nabízí. Samozřejmě pak stále platí i to, že pokud máte třeba nějaký zajímavý nápad na obsah, který by vás právě zajímal, nebo vidíte třeba nějakou novinku nebo událost, ke které byste se chtěli dozvědět více, určitě napište do komentáře a já se tomu pokusím věnovat právě v nejbližších videích. No, můžu klidně poprosit Honzu, kdyby to bylo něco z tradingu samozřejmě. Pro dnešek tedy jinak děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek večera. Ahoj.